Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na sloveso číst. Protože existuje číst a taky existuje číst si a potom ještě je perfektivní forma přečíst, tak si řekneme, jaké jsou mezi těmi slovesy rozdíly a s jakými pády nebo s jakými předložkami můžete ta slovesa používat. Mluvíme o tomto slovese proto, že se používá s lokativem. Začneme slovesem číst. Takže vy už víte, že říkáme číst co. To je akuzativ. Například co rádi čtete. Když se zeptám svých studentů, můžu říct, co rádi čtete. Nebo včera jsem četl zajímavý článek. No a protože je to sloveso imperfektivní, může být přítomný, minulý a budoucí čas. Budeš tu knihu číst? Například si chcete od někoho půjčit nějakou knihu zajímavou, ale nevíte, jestli je volná, jestli si ji můžete vzít. Dále můžeme číst něco někomu. Takže k tomu akuzativu přidáme ještě dativ, nějakou osobu. Například čteme synovi pohádky. Nebo budu číst dětem novou knihu. Taky můžete číst se synem nebo s dětmi. Jestli řeknete, že čtete s nimi, tak to znamená, že oni se taky už snaží číst, že se učí číst. Jestli řeknete, že čtete někomu, tak to znamená, že vy čtete a ten druhý člověk poslouchá. No a dále můžete číst o něčem. Takže předložka o plus čem. No vlastně může být taky kom. To znamená o plus lokativ. Například četla jsem na internetu o covidu. Aktuální téma. Nebo, a tady to můžete zkombinovat i s tím akuzativem. Četl jsi už ten text o Karlu
IV. Takže o kom? O Karlu IV. No a číst ještě můžeme používat s vedlejší větou, že a druhá věta. Například četla jsem, že bude zítra sněžit. A tady na to místo byste taky mohli přidat o tom. Četla jsem o tom, že bude zítra sněžit. Teď se podíváme na číst si a potom přečíst. Číst si. Jaký je rozdíl mezi číst a číst si? Tohle si v tomto případě můžeme vysvětlit. Vlastně to je dativ komu, sám, sobě. Nebo můžeme říct sám pro sebe. To znamená, protože mě to zajímá nebo baví. To znamená, když řeknete, že si čtete, tak čtete potichu, nečtete nahlas, nečtete pro druhého člověka. Jinak číst si se taky používá s akuzativem. Jinak číst si se taky používá s akuzativem. Číst si co? Takže neřekneme komu, je tady si, ale můžeme říct taky o čem. To znamená s lokativem. Například každý večer si čtu pohádky sama sobě, abych dobře spala. Nebo včera večer jsem si četla o červené karkulce. To je jedna pohádka o holčičce, která má červenou čepičku, jde do lesa a sežere ji vlk. Ale má to dobrý konec. Takže číst si co? Pohádky, číst si o čem? O červené karkulce. Číst si, protože to ráda dělám, protože mě to baví. A není to pro druhé lidi. Když už o tom mluvím, tak hned přidám perfektivní formu a to je přečíst si. Zase přečíst si co a může být taky o čem. To si má stejný význam jako u číst si. Dělám to sama pro sebe. Například přečetla jsem si
nový román. Nebo přečetl sis ten článek o Praze? Takže to si tady akcentuje, že to člověk četl sám pro sebe. Ale mohli bychom taky tyhle věty říct bez toho si. Přečetla jsem nový román, přečetl jsi ten článek o Praze, takže přečíst je perfektivní, to znamená nemá přítomný čas, má jenom minulý a budoucí čas. Takže přečíst můžete taky. Co? Můžete taky. Komu? A můžete taky o čem. Například přečetl jsem komu, šéfovi, e-mail od klienta. Takže komu, šéfovi, co, e-mail a to znamená, že jsem četl nahlas. Nebo každý student přečte svůj text o víkendu nebo o tom, co dělal o víkendu. Takže tady máme minulý a tady budoucí čas. Tak v tomto případě to, co být musí, a to komu nebo o čem, to být nemusí. A v případě přečíst si, tam může být i přečíst o čem bez co. Například přečetla jsem si o plánu na rekonstrukci domu. Ale myslím, že většinou tahle slovesa mají nějaký předmět, nějaký akuzativ. Tak, nezapomněla jsem na nic? Myslím, že ne. Věřím, že slovo číst není tak těžké. Pro studenty je trochu těžké správně vyslovovat čtu a potom je nepravidelný minulý čas, četl, četla. Takže doufám, že vám tohle video pomohlo rozumět a zapamatovat si formy slovesa číst nebo přečíst. Jestli se vám líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu a budu moc ráda, když mi dáte super thanks, to najdete tady vpravo dole pod videem, a nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Díky moc a další video bude o slovese psát a napsat. Hezký den, nashledanou.